Dobrý den, dámy a pánové, jde z tohohle videa. A jo, já jsem se jenom zahrát s váma, samozřejmě. Mrzím se o 100%. What? OK. Já mám 4 diamantů a takže co jsem zjistil, že ono vlastně tohle není, že by na mě útočili, tady to letadlo, protože tohle mi akorát ukazuje, abych věděl, kdy vlastně přijde ten dědek a uvidí a bude se dívat, jak moc dobře vydělávám. So? Tak to seš babka. No, takže já bych šel pro něco nakoupit. Jo, tady to reálně víno je mega dobrý. Stojí strašně 19 000, skoro 20 000 je den. A jsou tady diamanty. Jeden stojí 21 000. To je 210 000. A to ještě na tom nejhorším, jako. Takhle jsou. Ne. A co tohle? Ten na vysoké ceně. Na malý, ale nechci. Tak jo. Co chceš? Pepsi. Ne, nechci. Sorry. Víš, hele, lidi. Pokud tam dáte nějaký solidní lajky na tohle video, tak dělám video, kde se budu snažit odemčit co nejvíc achievementů. Takže jestli ho chcete vidět, tak lajkujte a jo, těšte se. Trošku naklikám coiny a kolik stojí další manažer? 1 000 000. OK. Android. Počkej. 3 hvězdičko jenom, aha. Tak nějak. Skill. A proč je o 50% rychlejc? To není špatný. A pořád je nejlepší můj Wolf of the Doors pestý. Android. Já myslím Android. Já mám Android. Jako manažera. No, Android jako praxovinka, ty. No, co chceš? To není dobrý, ale... Okay, jdeme to. Tak jo. Jak vidíte, tak jsem tady trošku nakoupil. A... dobře. Investovat ještě trošku do traderů. Asi do toho Androidu. Co tak ne? On je taky nejlepší ten level. A nebo tohle. Už dlouho jsem nechtěl mít nějak 1000. Čeho poslala procent zatím? No. Co si děláš stranu, ne? Jestli jste neviděli
minulý díl, tak se na ně určitě ještě kouknout. V tom vydělali jsme přes 7 milionů. A trošku docela dost jsme se posunuli, takže běžte se rozhodně podívat. A pokud jste neviděli ani jeden díl, tak se běžte podívat ještě na úplný první, kde jsem vlastně oznamoval, co ta hra je. A vlastně jsem taky trošku hrál. Ale já vám asi napíšu do komentářů. Běžte se podívat na ten druhý díl. Já vám spíš napíšu do komentářů, jak se jmenoval ten první. Takže pak si čeknete vlastně úplně všechny. To je vlastně dobrý. Achievement? Impressive. A běžte se podívat do popisku videa, tam vám dám, jak se ten díl předtím jmenoval a tam vám napíšu do komentářů, jak se jmenoval úplně ten první díl. Jo, tohle jsem chtěl. Takový věci jsou dobrý. Oh man. Takže to jsme trošku skipli a pořád se to nevylepšilo, pořád tam nenarostla prostě cena, no. Hold. Akorát co se mi změnilo, tak jsou gemy a tak. To tíkná vůbec. Ještě chybí jenom pár milionů, to bylo bych jen 50. Pár 18. No. To dostanu. Co tam bude? Inchýličko. To mi asi zlepší. Já dostanu o 10% víc, to už bude. Dostanu 61. 61. A teď dostanu 67. OK. V pohodě. Bitcoin. Ne Bitcoin, ale Bitcoin. Tak geniální, ty názvy jsou na tom nejlepší. Pípsí Bitcoin. Já už to asi ukončím. Jestli se vám tohle video líbilo, nezapomeňte dát like, pokud nemáte, tak odběr. A zatím čau.